Takže tady domácích, Sálem Hebouse, se, kopání Kopaní náska vyhrála 3-0 nad motorletem a určitě jsi spokojený. Já myslím, že jsme spokojení všichni a jsme rádi za to, že, že tohle dopadlo, protože jsme čekali, že soupeř bude organizovaný, bude to těžký soupeř a se to jenom potvrdilo, protože hřiště, hřiště nám moc nenahrávalo, dneska trošku to skákalo, ale tak. Zvládli jsme to, důležitý byl moment, ten gol do šatny od, od Tomáše Pešíra a pak <coughs> už musím říct, že jsme byli celkem... Nebo věřil jsem tomu, já možná i polovina týmu, možná i všichni, že, že to utkání dotáhneme do konce. Byla tam situace začátku, kdy jsme se výrazně dožadovali jeho kopu, jak jste viděl tu situaci ty? Byla to ruka nebo nebyla? Já nevím, já jsem to moc neviděl, takže rozhodčí to označil jako penaltový, tak to asi nebylo. No. Uh, to pak se čekalo, ty jsi měl plnou lavičku náhradníků a čekalo se uh, samozřejmě i na ten druhý gól, aby dostali šanci i střídající hráči. Je to tak, uh, ten gól potom na 2 v podstatě rozhodl ten zápas? No, tak určitě, tak jako máme dneska plnou lavičku kluků, který čeká na šance a, a při možnosti, že můžeme pětká střídat, no tak ať hrajou, ať se ukážou. My jsme v podstatě první zápas nezládli uh, nezvládli s Vršovicema. A teďka následovala teda šňůra tří vítězných duelů. Jak dlouho nám to vydrží? Tak já doufám, že co nejdýl, no. Tak záleží na, na, na zdraví kluků, jak budou chtít chodit trénovat a já myslím, že to není špatný tým, že, že může porazit každý jako s každým v té soutěži, no. Takže, takže já myslím, že budeme si přát, že by to bylo až do konce soutěže, no. Teďka jdeme ven, máme Meteor a potom uh, by si mohl pozvat diváky na další domácí zápas, kdy nás uh, tady prověří Střešovice v Derby Prahy 6. Takže uh, ten zápas bude určitě velice pikantní. Jo, určitě, já ve mě Střešovice mají bohodlivý diváky, mají mladý tým, celkem ambiciozní, dobře trénovaný. Takže já myslím, že se máme na co těšit tady, že je asi bude dobrá atmosféra, jako když jsme s nimi hráli minulé, tak, tak, to, tak to bylo docela, docela jako dobré. No. Tak jako vím, že tady byli, že my jsme rádi v tak tam přišli lidi, lidi chodějí na ně a, a je to vlastně takový malý derbičko, no, tak já myslím, že, že to bude dobré. No. Nejdřív musíme se zvládnout to utkání na to Meteoru, no, tak uvidíme, tak jsou to taky mladí kluci. Bylo to je něco podobného asi jako dneska, no. nevíme teda, kde tam budeme ráje jestli budou na umělce nebo, nebo na trávě. Tak no. Já doufám, že to zvládneme. Samýmku děkujem a uh, jsem, by, se, by se, radoval s hráčema a uh, těšíme se na další výkony. Jo, taky se, taky se těším na, na, podobné výkony, na pěkný góly si myslím, že byly lepší trošku ta komerční hra, ale já myslím, že když bude jako, ta tráva porost, tak to lepší. Děkujem.